Výherník valentýnský. Vypěstujte tuto jedinečnou rostlinu pro někoho, koho máte rádi. Budete k tomu potřebovat jednoduchý květináč s listnatou rostlinkou, losy maxi a velká černá perla, čokoládové perly, špejle, tavnou pistoli, saténovou stuhu v barvě losů, tvrdou čtvrtku, psací potřeby a taky nůžky. Nejprve si nahřejte tavnou pistoli a zadní stranu losů pomocí ní přilepte ke špejlím. Ale pozor, při lepení se vyhněte čárovým kódům, aby losy zůstaly v případě výhry uplatnitelné. Ke špejlím stejným způsobem přilepte i čokoládové perly. Jakmile lepidlo zaschne, můžete jednotlivé špejle dle potřeby zkrátit. Poté vše naaranžujte a opatrně zapíchejte do květináče. Pak nezapomeňte ani na cedulku s názvem Vzniklé rostlinky a můžete přidat i zamilovaný vzkaz. My cedulku vystřihli tématicky ve tvaru srdíčka a rostlinu pojmenovali Výherník valentínský a neb a vzácný druh pro milionového člověka. Nakonec ještě květináč obvázat saténovou stuhou a Výherník jakožto dárek je připraven dělat radost.